Požehnaný dobrý večer, vážení a milí posluchači. Vítám vás v pořadu, ve kterém vystoupí biskupové z byzantského katolického patriarchátu, biskup Metoděj a biskup Timotej. Vedle mne, jako vždy, sedí Vladimír Kapal. Vladimír, já tě tady vítám u tebe ve studiu. Dobrý večer, vážení posluchači. Dobrý večer, páni biskupové. Páni biskupové, slyšíte nás? Ano, požehnaný dobrý večer. Požehnaný dobrý večer. Požehnaný dobrý večer. Tak můžeme začít. Vladimíre, všechno je po technické stránce v pořádku? Ano. Výborně. Takže já ti předám slovo, prosím. Takže páni biskupové, hlavní takové nosné téma, jak jste se dohodli, pan biskup Pentetěj ze Soňou, ano, tak je ta pražská synoda. Já nevím, kam směřuje česká katolická církev, protože se tady objevují v tisku, sice sporadicky, ale přesto se tady objevují takové zprávy, kterým nerozumím. Jak může být katolickým knězem člověk, který vyznává Dalajlámu, vyznává buddhismus, a přitom je to katolický kněz, mám teďka na mysli toho Halíka, a jak může takovýto, já bych řekl, heretický synod uspořádat česká katolická církev za, dneska je představitelem ten Graubner, že jo, jestli si nepletu, po kardinálu Dukovi je tam ten arcibiskup Graubner. A o tom já mám velmi negativní informace. Tak pánové, co vy na to říkáte? Tak treba vědět, že vlastně to, co se odohralo v Prahe v těch dňoch 5. až 12. února 2023, to byla vlastně kontinentální zhromaždění synody o synodalitě. Že ono len v malej míře to záviselo priamo od, by som povedal, miestnych biskupov. Bolo to zorganizované Bergoliom, je to Bergoliom chcené, a vlastne takrát to kontinentálne zhromaždenie synody o synodalite sa má v ďalších mesiacoch odohrať aj v Južnej Amerike, potom v Afrike, potom v Austrálii. A cieľom je ale presadiť doslova do písmena nový smer, duchovný smer vo vnútri katolíckej cirkvi. A čo znamená ten nový duchovný smer, možno pochopiť priamo vlastne z vyjadrení Bergolia, ktorý mal 24. prvý interview, v ktorom sa vyjadril veľmi jasne. A vlastne tam on hovoril o tom, že by katolíckí biskupy mali privítať vlastne LGBTQ ľudí vo vnútri cirkvi. Zároveň podotkol, že ale je množstvo biskupov, ktorí ešte majú také konzervatívne myslenie a teda tú homosexualitu sú schopní nazvať hriechom a tým pádom, že majú vyhranený postoj aj voči homosexuálom jedným z druhým. A o týchto ľuďoch, o týchto biskupoch povedal Bergoglio, že títo biskupy musia prejsť procesom konverzie. Vlastne keď to zhrniem do jednej vety, tak cieľom synody o synodalite je schválenie perverznosti LGBTQ vo vnútri katolíckej cirkvi. A úplne konečný cieľ je previesť vlastne katolícku cirkev na anticirkev New Age, alebo antikristovskú cirkev, keby sme to povedali úplne v skratke. Takže toto je vlastne ten cieľ vlastne toho zhromaždenia synody o synodalite. Prirodzene Bergoglio to zveril českým biskupom. Odohrávalo sa to v Prahe. Tie zasadania, myslím, že mali v hoteli Pyramída. No a prirodzene mali rôzne tie svoje podujatia. Zastrešovali to takým spôsobom, alebo zakrývali to takým spôsobom, že organizovali aj celebráciu ako slúžení rôznych svätých homší a snažili sa vystupovať navonok akoby pravoverne, ale pritom presadzovali stále to podstatné jadro. A cieľ bolo prelomiť rozhodne vo vnútri katolíckej cirkvi, a to aj tu v Česku, vlastne ešte to, čo bráni k tomu,
aby homosexualita alebo celé tie zvrátenosti LGBTQ boli uzákonené vo vnútri katolíckej cirkvi. Tak v skrátke išlo presne o toto na tom stretnutí v Prahe. Možno, že by ma chcel doplniť biskup Metodej. Biskup Timotej to veľmi stručne vyjádřil, veľmi pekne, a ja si myslím, že na celé té situaci je možné teď jako ukázat ten stav těch biskupů, bohužel biskupů v církvi tu v Evropě, kteří, jak vidíme, se plně sjednotili s tou jakby přáním nebo touhou nebo spíš ideologií Bergoglia a prosazují tady tuto zvrácenost, dokonce i to Q, na konci LGBTQ, to Q, to jsou úplně už, to jsou chylové, kteří prostě většinou to jsou zločinci už. A co pro nás bylo velmi takovým bolestným, že jsme vlastně zjistili, že nenašel se prakticky nikdo, kdo by se postavil z těch českých biskupů proti, kdo by statečně prostě ukázal, že to už je šílenství, že to už prostě to už překračuje jakékoliv hranice vůbec, co se už nějaké vůbec něco křesťanského bude mluvit, že zábrat do církve takové zrůdnosti. Nejvíc bolelo, že ti biskupové to dělali, to prosazovali velmi chytře, Graubner a jiní, kteří prostě, oni vám nepoví na rovinu tak přesně, co chcou. My chceme, aby prostě se zrušil vůbec i boží zákon, i církevní zákony a aby prostě homosexuálové, lesby, různí prostě X orientovaní, Q orientovaní byli normálně katolíci a mohli přijímat, mohli se zpovídat a aby jsme dokázali, že to je vlastně Bohem stvořená orientace, tak oni vám to takto na rovinu neřeknou, i když toto chtějí udělat a prostě prosazují to pod takovým způsobem velmi chytrým, aby to pořád ty ještě normální katolíci, aby jim to nedošlo. Aby pořád jako měl vše naději a možná to ještě tak není a možná to myslí jinak. Oni tak jakby to chytře prosazují, třeba vemte si to Bergoglia, on třeba to prosazuje velmi tvrdě a z druhé strany poví homosexualita hřích. Aby potom, když někdo jako ukáže na to, co se děje, tak ale náš přece papež řekl, že homosexualita hřích, tak co tu chcete. A přitom on to klidně poví, ale zároveň prosazuje, aby se uzákonilo církevně, že to hřích už není. Takže taková nás, pro nás to bylo takové bolestní zjištění, že ti naši čeští biskupové nenašli odvahu, aby si někdo tam postavil a řekl, že já chci být s Kristem, nechci být zavržen, nechci přijít do pekla, prostě takovou zvrácenost a zrůdnost, já nechci nic společného. My jsme všem psali jsme často, udělali jsme mnoho dopisů, videodopisů, na poslední teďka ještě se obracíme na ty biskupy emeritní, to znamená, že jsou na důchodu už, tak máme naději, že snad možná někdo z nich se ještě ozve. Co nás teda nejvíce potěšilo, bylo, že kardinál Miller se teda ozval a odsoudil tady tuto. To bylo to pro nás je takové velmi, velmi pozbudivé. Kardinál Miller se ozval a odsoudil celou tu synodalitu, synodalitu, nazval to, že to je sekta. Normálně, že ti biskupy němečtí a tady ty, co to organizují, že to je sekta, která vlastně už odpadla od Krista a zkritizoval i to předsedu té biskupské konference tam, biskupa Batzinga, prostě ukázal na celou tu zrůdnost, co oni dělají, tak to pro nás bylo velmi takovým povzbuzením. To v podstatě, pánové biskupové, jak vás tak poslouchám, tak to jde aspoň z mého hlediska laika, protože nejsem teologicky vzdělán,
tak to jde přesně proti směřování křesťanské víry a vůbec křesťanství jako takovému. Víte, já dělám historicko-populární seriály, cykly, už je dělám 8,5 roku, nebo pomalu 9 let, a teďka v současné době dělám ten cyklus Nejstarší říše světa. A když jsem probíral starý Řím, tak jsem narazil na jednu pasáž, jak císař Nero pronásledoval křesťany, nechával je upalovat, nechával je házet divým zvířatům, lvům, vlkům a podobně. A tehdy tam byl jeden kazatel, který, a tam bylo rozmohla se tam homosexualita v Římě, zvrácenosti všelijaké. A tam jeden ten kazatel prohlásil, a říkám, bylo to za císaře Nera na začátku letopočtu, že oni páchají hřích sodomský podle toho, co hlásal první apoštol a papež Petr. Takže to je v podstatě ten sodomský hřích, to byla homosexualita, tak to oni prohlásili už tehdy, hned na začátku počátku křesťanské víry, která se rozšiřovala, za jednu z nejhorších úchylek v lidském životě, a lidé, kteří propadli sodomskému hříchu, a prosím, tam byli jak ženy, tak muži, nesměli být přijaty mezi ty křesťany, pravověrné křesťany, kteří už za toho Nera byli šíleně pronásledováni. Takže tím, že oni to teďka popírají, tento sodomský hřích a tyhle ty zvrácenosti, popírají samotnou existenci principe. Ale i existenci křesťanské víry, křesťanské nauky a Ježíše Krista. Jak vy to vidíte, pánové? Vystihli jste to jako velmi přesně, že tu se děje něco nesmírně děsivého. Že na jedné straně biskupy kardinály vystupují v mene Božom, v mene Ježíša Krista, vystupují v mene katolické církvi, ale pritom robia presný opak. To znamená to, čo protirečí katolickému učeniu, to, čo protirečí historii katolickej církvi, to znamená to, čo ona v priebehu tých 2000 rokov reálne hájila, obhajovala, robila. A táto vec sa stala už v starom zákone. Keď čítame knihu proroka Jeremiáša, tak kňazi tej doby, vlastne kniežata tej doby a ľud tej doby, tak chodil bežne do Božieho chrámu v Jeruzaleme, prinášali tam obete Bohu, to znamená na jednej strane sa tvárili ako zbožní veriaci a na druhej strane robili veci, ktoré Boh výslovne zakazoval. To znamená, vzpierali sa a búrili sa proti Bohu, znevažovali jeho meno, tupili pod nohami jeho Boží zákon, robili úplný opak. A Boh im to vyčíta a hovorí: a vy si myslíte, že budem na to mlčať? Vy si myslíte, že ja príjmem vaše ohavné obete? Keď vy tupíte moje meno, môj zákon, smejete sa mi do očí a pritom sa prikrývate mojim chrámom a mojim menom? Nie, na toto ja mlčať nebudem. A práve toto sa deje dnes vo vnútri katolíckej cirkvi. Že jednotliví biskupy, kardináli, a na čele tohto všetkého diabolského zhromaždenia stojí Bergoglio, robia presne to isté. Na jednej strane sa zaštiťujú menom Ježíša Krista, potom sa zaštiťujú tradíciou katolíckej cirkvi, menom katolícka cirkev. No robia presný opak. To znamená presne, ako ste to vyjadrili, že popierajú to, čo cirkev učila a učí. Veď v liste svätého apoštola Petra, v liste apoštola Pavla, v judovom liste je jasne povedané o homosexualite a o hriechu sodomie. Že tento hriech je trestaný už tu na zemi časným ohňom a po smrti večným ohňom. To znamená večným zatratením.
A že to, čo sa stalo v Sodome a Gomore, že je výstrahou pre všetky pokolenia. To znamená aj pre toto naše, ktoré dnes žije. Príkladom súčasnej sodomie, taká ako bola na ten čas v starom zákone, tak je celá tá genderová ideológia. Genderová ideológia je presadením homosexuality, lesbianstva a iných odporných sexuálnych zvráteností do bežného života ľudí. Počnúc od materskej škôlky až po bežný kontakt s ľuďmi na uliciach, cez reklamy, filmy, hudbu, cez, povieme to, oblasť súdnictva, polície, silových zložiek, zdravotníctva, školstva, kdekoľvek sa pozriete, všade už presiaknutá táto genderová ideológia. A teraz sa stávame svedkami niečoho desivého. Kristova cirkev má byť stĺpom pravdy. To znamená, má hájiť pravdu, má byť kvôli nej aj prenasledovaná, má byť kvôli nej aj odsudzovaná. No hájiť pravdu má dokonca. Teraz vidíme, že tí, ktorí sú v čele katolíckej cirkvi, a to sú biskupy, kardináli a Bergoglio, ktorý si uzurpoval úrad pápeža, tak teraz popierajú pravdu, zabíjajú ju a doslova a do písmena usilujú o schválenie LGBTQ zvrátenosti vo vnútri katolíckej cirkvi. A teraz robia k tomu všelijaké hokusy, pokusy. Napríklad súčasťou toho procesu, ktorý bol v Prahe pri tej synode o synodalite, bol list pána LK, ktorý je homosexuál, ktorý ale bol sexuálne zneužitý. Teraz na jednej strane tento pán LK tvrdo praníruje zneužívanie mladistvých zo strany katolických kňazov. Prirodzene to treba odsúdiť a pranírovať jedno s druhým. No na druhej strane on to vyžaduje od katolíckej cirkvi, aby zmenila svoje učenie, aby zmenila svoj pohľad na LGBT sexuálne zvrátenosti a doslova do písmena vyžaduje. Uznajte, že sexuálna orientácia je vrozená. Stejne ako tomu vyzvala synoda nemeckých katolíkov. A tu sme u jadra veci, že oni používajú aj takýchto ľudí na to, aby do vnútra cirkvi preniesli iné myslenie. Čo sa stalo v Nemecku? V Nemecku to malo podobný priebeh. Len tam to už zašlo tak ďaleko, že tam všetci vyšší predstavení reholných spoločenstiev žiadali od biskupov, aby katolická cirkev začala požehnávať homosexuálne páry vo vnútri katolíckej cirkvi. Iným spôsobom, aby schválila LGBTQ zvrátenosti. Potom žiadali, aby bolo svetenie žien, potom bolo žiadané, aby sa zrušila predmanželská morálka, aby sa všetko toto učenie katolíckej cirkvi, ktoré tu bolo 2000 rokov, ktoré udržiavalo zdravé medziľudské vzťahy a vnášalo doslova do písmena poriadok a svetlo do tých medziľudských vzťahov, tak toto bolo zrušené, pretože v Nemecku tá synoda o synodalite prebehla a tam doslova do písmena zrušili Boží zákon, ustanovili požehnávanie homosexuálnych párov, už sa dohodovali o svetení žien, zrušení predmanželskej morálky, to znamená, že jednoducho tam môžu mladí robiť čo len chcú, že už sa jednoducho na to nebude dbať, že to už je všetko dovolené. Je to tzv. Osobné právo človeka. A teraz túto zvrátenosť, ktorá už prebehla v Nemecku prostredníctvom tejto synody o synodalite, tak teraz Bergoglio chce zaviesť do celej katolíckej cirkvi. A preto on potrebuje, aby takéto kontinentálne zhromaždenia synody o synodalite prebehli na všetkých kontinentoch. Boli sme svedkami toho, že to prebehlo už tu v Európe a konkrétne v Prahe. Bergoglio si vybral Prahu. Zrejme nie náhodou. Potom si vybral Južnú Ameriku, Afriku, Austráliu. Tam to prebehne v ďalšom mesiaci. A vidíme, ako sa on usiluje doslova do písmena o neuveriteľný prevrat. A o, by som povedal, sebalikvidáciu katolíckej cirkvi. Synoda o synodalite je samovražedný proces. Doslova samovražedná transformácia na anticirkev New Age. Čo sa tým má na mysli? Pamätáte si určite, keď sme hovorili
vlastně o Štrasburskom memorande. Ano. A vy jste ho rozoberali na obsiahlo vo vašom rádi, čo vyvolalo aj veľkú pozornosť poslucháčov. Ano, a prakticky ano. To, čo tam bolo naprogramované, tak oni prostredníctvom synody o synodalite chcú vteliť do vnútra katolíckej cirkvi. Je to zoskupenie skutočne sektárov, je to bergoliánska sekta. Tí, ktorí sú kardináli, biskupy a vlastne celé to, som povedal, spolupracovníci Bergolia, ktorí doslova do písmena presadzujú tú istú ideu, ktorú stanovil Bergoglio. O Bergogliovi je známe, kým bol ešte arcibiskupom v Argentíne, tak on sám súhlasil s tým, aby štát uzákonil homosexuálne páry. On to považuje za ľudské právo. To znamená, to nie je nič nové. Tento človek stále presadzoval homosexualitu a homosexuálne zvrátenosti. Čo, ako si to inak môžeme vysvetliť, že prikrýval skutočne ťažkého zločinca, kardinála McCarricka, ktorý sa dopúšťal ťažkých sexuálnych zločinov a prečinov voči seminaristom. On ich sexuálne zneužíval. A on prikrýval dlhé roky McCarricka. Až keď bol donútený verejnosťou, tak použil mimosúdny dekret a pozbavil istých práv McCarricka. No ale aj tu je konkrétny príklad jeho manipulácie. Pretože mimosúdny dekret spôsobíte jedno. Kauza je uzavretá. A nikto už nesmie o nej diskutovať, nesmie sa nič riešiť. Lenže taký prípad, ako bol McCarrick, sa mal riešiť súdnou cestou. Pretože keby sa riešil súdnou cestou, tak jednoducho tam by vyšlo na vonok všetko. Kto bol komplici, kto kde čo robil a vyšla by na povrch celá tá homosexuálna pedofilná sieť vo vnútri katolíckej cirkvi. Prirodzene Bergoglio toto nechcel dopustiť. A dokonca, keď americkí biskupy mali stretnutie, synodu, a na nej chceli odsúdiť prakticky tieto pedofilné zločiny kňazov, ale aj kardinálov a biskupov, tak vtedy to Bergoglio zatrhol s tvrdením, že on v Ríme organizuje takéto, by som povedal, stretnutie, ktoré sa bude zaoberať touto otázkou. Ako vieme veľmi dobre, tak to, čo bolo v Ríme, to bola totálna fraška. Totálna fraška, ktorou on len prikryl znovu túto pedofilnú sieť vo vnútri katolíckej cirkvi. Na jednej strane on spokojne povie, že homosexualita je hriech. Na druhej strane spokojne prikrýva McCarricka, ktorý je ťažkým zločincom, a ako homosexuál zneužíval seminaristov. Ďalším príkladom je biskup Zanketa, ktorý sa tiež dopúšťal podobných ohavností. Jeho prikrýval, dokonca ho schovával vo Vatikáne. Vytvoril preňho úrad vo Vatikáne, ktorý nikdy v histórii katolíckej cirkvi neexistoval. A špeciálne preňho vytvoril tento úrad. Až potom, keď si vyžiadala prokuratúra v Argentíne, tak Zanketa sa vrátil a bol súdený v Argentíne za vlastne tie zločiny, ktorých sa on dopustil. A tu máme konkrétne príklady, ako to funguje. To znamená, na jednej strane on odsudzuje, ako keby homosexualitu. Áno, to je hriech. Kvôli čomu? Aby oslepil a urobil hluchými všetkých katolíkov, aby sa stali úplne podrobení vlastne jeho vôli. A na druhej strane, prostredníctvom i nemastných neslaných vyjadrení, ale na druhej strane potom i priamých, ako bolo v tom interviu, kde výslovne vyzýval biskupov, aby prijali LGBT ľudí do vnútra katolíckej cirkvi a doslova hovoril o potrebe konverzie katolických biskupov, pretože nie sú LGBTQ, pretože nie sú homo, pretože nie sú pedo a podobne. Pretože nie sú kve. A on ich k tomu vyzýva, aby sa takto konvertovali. Čo to znamená? Pokiaľ by sa katolickí biskupy takto konvertovali, urobili by takúto konverziu, ako chce Bergoglio, znamenalo by to, že by zradili Ježíša Krista presne tak, ako Judáš. Pretože by popreli Kristovo učenie, učenie apoštolov, kresťanské a katolické učenie, pridali by sa na stranu Bergoglia a začali by hlásať LGBT Q antievanielium. Znamená antievanielium sexuálnych zvráteností. Znamená všetkého možného, čo si len človek dokáže predstaviť a lepšie si to ani nepredstavovať, Bože chráň. Pretože pod tým Q pojmom, ako to už povedal biskup Metodej, sú aj
sexuální zločinci, to znamená masoví vrahovia žien, ktorých predtým zneužívali a potom ich vraždili. Pretože to je skutočne tá kategória Q. Hmm. Pánové, pane biskupe Metoději, od vás bych chtěl slyšet odpověď na moji otázku. V Biblii se v příběhu, nebo v Evangeliu, já nevím, jak to nazvat, o Sodomě a Gomoře, tak se tam právě uvádí, že Bůh tam seslal ten oheň a déšť ohnivý, protože tam ti obyvatelé obcoval muž s mužem, žena s ženou, ze zvířaty, a Bůh se na to nemohl dívat. Toto je uvedeno v Bibli. Jestliže tento synod pražský tu homosexualitu nejenom povoluje, ale doporučuje i mezi kněžími, katolickými kněžími, platí vůbec ještě znění Bible? Je to ještě svatá kniha knih? A nebo taky Bergoglio za chvíli řekne, že Bible se nemusí brát vážně? Tak samozřejmě, že Písmo svaté platí. Pán Ježíš pověděl jednoznačně, že nebe i země zmítnou, ale má slova nezniknou. Boha nikdo nemůže jakby zničit, nebo aby udělat tak, aby neexistoval, a nemůže udělat tak, aby Boží slovo neplatilo. To je realita, že Bůh je, a je realita Boží slovo. Ale bohužel Bergoglio a celá ta jeho sekta biskupu a kardinálu, oni už dávno nevěří v Boží slovo. Nevěří, a také už, když já jsem se už učil v semináři, tak už prakticky jsme všichni ve všech seminářích, které jsem znal na tu dobu, od Říma až po poslední nějakou zapadlé město jakéhokoliv státu, katolické a prostě školy, tak učili takzvanou, nebo teď ještě učí, historickou kritickou teologii, která, když to povím tak lidově, říká, že písmo to je v podstatě legendy. Hmm. Že prostě se tím nemusíme, že to nikdo prostě, to jsou takové zbožné vymysly prvních křesťanů, kteří si svoji víru nějak tak udali, projekt svojí víry, a že vlastně pán Ježíš a apoštolé, to je úplně co jiného. Oni úplně rozdělují, třeba rozdělují pana, ono říkají tak, Kristus víry a Kristus historický. Že to jsou dvě různé osoby, ale to je lež. Prostě je písmo svaté, to, co psali apoštole, tak to bylo svědectví, jich očití svědkové o tom, co pan Ježíš mluvil a co dělal. A proto, protože oni vlastně už nevěří tady tyto i to vlastně sektáři, i když to jsou kardinálové, biskupové, kněží, i s celým Bergoglio, nevěří v Boží slovo, proto oni chtějí takto podvést katolíky, že vlastně církev, oni jako katolici mají tuto prostou dětskou víru, to, že církev je neomylná, že papež je neomylný. Ale opravdu papež je ve věcech víry a mravu neomylný, že to není papež tady tento darebak. To je prostě uzurpátor a to je satanista. A takže oni prostě věřící jsou přesvědčeni, že přesně papež spolu s biskupy a kardinály nemůže nás podvést a zavést někam špatně. Ale děje se tak, že zavádí, protože to není papež a tady toto jsou vlastně heretici. A oni chtějí vlastně říct, že my jsme neomylní a my teďka formujeme, jak třeba to rozumět, to písmo. Pán Ježíš se říká, že homosexualita je hřích, ale my vám chceme vysvětlit, že vlastně se to má chápat úplně jinak, že to vlastně není hřích a že to vlastně v pořádku. Tak takové hlupáky dělají prostě z nás seminaristů, dělali tak z kněží, z lidí prostě toto, a oni, a vy jste bezmocný, protože vy se nemáte kam odvolat. Vy nemůžete s tím nic udělat, protože všechnu moc a všechno despotický má vlastně ten papež, kardinál a biskupové. A oni si vlastně teďka úplně hrají s těmi katolíky úplně jak prostě kočka s koťaty, úplně likvidují, a to byl vlastně
to nás úplně zarazilo, tak šokovalo, až nahněvalo, tak takové pravdy, jak ten Bergoglio normálně říkal, že biskupy tlačí a říká, že vy musíte udělat konverzi a musíte se stát LGBTQ. Prostě musíte mít prostě myšlení LGBTQ, že to je normální, přirozené, že to se, a nejen to, prakticky stojíte vidět, že kdo nebude LGBTQ, kdo opravdu nebude nějaký homouš, nebo ještě něco horšího, tak nemůže být ani biskupem. A pokud jim nebude, tak ho prostě pošlu do důchodu a dají mi stejně nového, který už bude splňovat ty podmínky hlavné. Tak toto, rozumíte, toto je dneska v katolické církvi. To je něco strašného a to je až neuvěřitelné. Obyčejný katolik vlastně, kdyby nás slyšel, tak řekne, tak vy jste úplně, jak můžete tak to mluvit. No a to je realita. To jsou fakta. Prostě je to strašné a je to tak. No. Takže jestli tomu mám rozumět dobře, pane biskupe, tak sice Bergoglio uznává písmo svaté, ale zároveň říká, no oni jsou to legendy, nemusíte tomu věřit. Alebo on to dělají různě. Buď to vůbec neuznává, někdy neuznává, někdy uznává, ale řekne, ale to třeba jinak chápat. Že prostě promiňte, všechno je o výkladu. A výklad mají oni v rukách takzvaně. Takže oni to se má chápat tak. Tam je třeba černé na bílém také tak napsané a oni ty poví tou hermeneutikou a exegezou. Exegezou ti vlastně vysvětlí, že to se má chápat úplně jinak, než jak je to napsané. Mm-hmm. Tak další zajímavá by mě věc, jestli Soňa má nějaký dotaz. Ne. Pánové, v písmě svatém se píše, že Ježíš říkal a nějaký apoštolové po něm, že přijdou doby, kdy se objeví falešní proroci, kdy se budou tvářit, jakože hlásají Boží slovo, ale jsou to falešní, ale živí proroci, a že lidé by měli dávat velký pozor, aby skutečné proroky, skutečné křesťany, kteří hlásají slovo Boží, rozeznali od těch falešných proroků, kteří je chtějí svést na cestí a do chapadel satana. Nedá se dneska říct, to je otázka, že tito Bergoglio a podobní lidé, kteří to prosazují, tuto zrůdnost, tak, protože zrůdnost to je, že jsou to skutečně falešní proroci a fakticky vyslanci satana. Ježíš o tom už hovořil tenkrát. Mě fascinuje Vladimír, akým jednoduchým způsobem prakticky jste schopni vyjadřit podstatné věci. Protože na to, co hovoríte, je hluboká pravda. Je to v 13. kapitole Markovho evanjelia, v 24. kapitole Matúšovho evanjelia, v 21. kapitole Lukášovho evanjelia, to je eschatologická reč Ježíša Krista, kde on hovorí o konci sveta a kde on hovorí o falošných prorokoch, o tých, ktorí budú prichádzať dokonca v jeho mene, ktorí budú dokonca tvrdiť, že oni sú tým Mesiášom, alebo budú hovoriť, že tam je Kristus, alebo jedno s druhým. A toto, čo ste vystihli, platí aj o nich. Oni sú skutočne poslancami diabla. Presne tak, ako ste to nazval a vyjadril. To znamená, každý jeden katolícky biskup, kardinál alebo kňaz, ktorý súhlasí s tým smerom, ktorý stanovil Bergoglio, synodou o synodalite, čo znamená legalizáciu LGBTQ zvrátenosti vo vnútri cirkvi a prechod katolíckej cirkvi na anticirkev New Age, tak každý takýto človek, či je to kňaz, biskup alebo kardinál, tak koná pod vplyvom diabla. A skutočne možno povedať, áno, je poslancom diabla. Pretože poslaním Kristovej cirkvi je hlásať spásu, ano. Je hlásať odpustenie hriechov v Ježišovi Kristovi. Ježiš Kristus prišiel preto, aby zachránil hriešnikov. A Pavol hovoril, a ja som prvý z nich. Ježiš Kristus prišiel kvôli tomu, aby priniesol obetu za naše hriechy. Božie slovo veľmi jasným spôsobom svedčí o tom, že
hriech sodomie nie len obyčajným hriechom, ale ohavnosťou. Ohavnosť je istá kategória, by som povedal, najťažšia kategória hriechu, aká je používaná v Biblii. A takéto slovo ohavnosť sa vzťahuje len na pár hriechov. A na ako prvý kardinálny medzi týmito ohavnými hriechmi je práve hriech sodomie. A teraz Ježiš prišiel preto, aby ľudí vyslobodil z týchto vecí. V Novom zákone je jeden moment, keď bol jeden posadnutý muž a on sa schovával v hroboch a častokrát ho videli behať nahého, kričať a byť sa kameňami. Keď ho aj spútali, tak on reťaze roztrhal, pretože bol posadnutý, zdemonizovaný. Dá sa povedať, že tento človek robil na tú dobu gay pride. Behal nahý a všetko možné, tam bolo spojené. A teraz ako sa zachoval Ježiš voči tomuto, alebo voči týmto démonom, ktorí boli v tom človeku? On tých démonov vyhnal. No, prv sa ich spýtal, ako sa volá. Legión. To znamená, toľko ich bol. Ježiš ich vyhnal a oni vošli do divých svíň. Taký bol stav človeka predtým, keď bol posadnutý tými nečistými démonmi. Robil to, čo robil. Ježiš prišiel preto, aby vyháňal démonov, ktorí zväzujú ľudí v rôznych sexuálnych zvrátenostiach, a zároveň prišiel preto, aby ľuďom tieto hriechy odpustil, keď oni ich úprimne vyznajú ako hriech a keď z nich konajú pokánie. A Ježiš prišiel preto, aby títo ľudia boli spasení. Každý jeden. A poslaním cirkvi je hlásať Ježišovo evanjelium. Vieme veľmi dobre, že platí tu Pavlovo slovo. Ktokoľvek by prišiel hlásať iné evanjelium, ako je to Ježišovo, nech je anatema, nech je vylúčený, nech je prekliatý, ako hovorí Božie slovo. Keby to bol dokonca aj anjel z neba, by hlásal iné evanjelium, ako nám priniesol Ježiš Kristus, a aké potom hlásali apoštoli, tak nech je anatema, nech je prekliatý. Na toto presne platí o týchto služobníkov diabla, ktorí rušia Boží zákon, rušia Božie zjavenie, rušia prikázania Kristove a nastelujú nový poriadok. Takisto ako sme svedkami toho, že vo svete chcú nastoliť nový svetový poriadok, tak títo neznábohovia chcú nastoliť nový svetový poriadok vo vnútri cirkvi. Lenže taká cirkev s týmto novým svetovým poriadkom, to už nebude Kristova cirkev, ale anticirkev. Satanova neviestka. A my sme svedkami tohto ťažkého procesu. Nesmierne ťažkého. Ja bych měl ešte další takovou veľkou záležitosť. Součástí té party LGBTQ jsou taky sdružení pedofilů. A ono to je jakoby potlačované zatím, ale už se objevují ta známá Overtonova okna. Já už jsem někde četl takové názory, že stejně tak, jako je člověk sám nemůže za svou homosexualitu, tak nemůže za pedofílii. A dokonce už v západní Evropě, ale někde někteří lidé tady i u nás tvrdí, že by se měla pedofilie povolit, pokud s tou pedofilií budou ty děti souhlasit. To znamená, že to nesmí ty pedofilové vyžadovat násilí. A tady víme o tom, že velké množství kněží, katolických kněží, máme tady příklad z Polska, kde byla velká aféra, že tam byli pedofilní kněží. Takže to je skryto v této synodě jako takové veřejné tajemství, a až si na to veřejnost zvykne, až si zvykne na ty Overtonova okna, takže by se to mohlo vyhlásit, že by se legalizovala dokonce pedofilie. Pane biskupe Metoději, nehrozí tohleto, protože já vím, že oni jsou součástí a taky na tým Prague Pride, tak chodili i pedofilové, se tam zúčastnili, i když nebyli uvedení, ale oni to na těch svých stránkách psali. Je to tak, jak říkáte, oni to v různý způsob chtějí legalizovat. Před několika lety ve Francii tam mluvil jsem s takými kněžími, co tam jako slouží, a
Oni říkají, že tam to chtějí udělat tak, že prostě sníží stát, sníží hranici prostě to, kdy to je ještě dítě, kdy ne, aby ti vlastně tímto kníží vlastně vyřeší. Hmm. Ale pokud se vrátíme k tomu, tak samozřejmě, dívejte, ta homosexualita, jak i pedofilie, není vrozená. Není. To je získané. Získané je to buď tím, že člověk opustil Boží zákon a otevřel se okultismu, magii, věštění, to jasně o tom mluví písmo, to je list Římanům, první kapitola, 18. verš a potom dále, kde se jasně píše o tom, že důsledek těchto zvrácenosti, to následkem okultismu, magie, věštění a modloslužby je tady tato zvrácenost nepřirozené prostě sexuální zvrácenosti. A je možné, že některý nebo některá může v sobě objevit tyto jakby sklony, buď homosexuální nebo dokonce pedofilní, jakby třeba jakby v dětství, takže si myslí, že to je jako vrozené. Ale není to tak. To je prostě, bohužel, je to takové duchovní dědictví po rodičích, prarodičích, pokud oni se zabývali magií, věštění, okultismem, tak se stává, že ten démon vlastně přejde na ty děti a oni sobě uvidí tuto, nebo na ty lidé, mládež, uvidí tyto sklonnosti. Ale v tomto případě ten člověk musí vědět, že je to hřích a postavit se proti, a když tomuto hříchu, tomuto démonu, duchu nečistému, který za tím je, a on odejde, pokud dělá opravdu upřímné pokání, často se zpovídá, chodí k svatému přijímání, pokud se modlí prostě růžence a prosí o vysvobození, anebo když dokonce kněz nad ním pomodlí, tak ten duch odejde a je ten člověk vysvobozen. Takže v žádném případě ani jedna, ani druhá deviace není vrozená, ale je získaná. A právě to je, jak pěkně pověděl biskup Timotej o tom prvním vlastně gay prideu, který to tam byl na těch hrobech v Izraeli, kdy tam běhal ten naháč. A pán Ježíš vlastně, co on udělal? On neřekl, on ho nepřijal do církve, jak to chce udělat Bergoglio, jak to chce udělat ti biskupové, kardinálové. On ho nepřijal do církve. On ho prostě vysvobodil. On ty démony vyhnal a on byl uzdraven. A když se takto uzdravil, tak potom ho přijal do církve a řekl mu, jdi a hlásej prostě, co ti udělal Bůh, tu velikou milost, že tě vysvobodil, říkej to všem lidem, kteří o tom viděli, jaký jsi byl. A on opravdu byl potom upřímný a věrný Kristu a všude říkal prostě, jak ho Bůh vysvobodil z takových prostě demonických pout. A toto vlastně má udělat církev. Ne přijat tuto zvrácenost a legalizovat, ale pomoct těmto lidem, aby dělali pokání, aby prostě nazvali hřích hříchem, bojovali s ním a aby je mohl Pán Ježíš to vysvobodit, oni byli svobodní. Jenže problém je v tom, že vidíme, že mnoho těch kardinálů, biskupů a samotné si Bergoglio jsou vlastně jedni z těch LGBTQ a oni nemají zájem o spásu. Oni mají prostě zájem, aby ten jejich hřích, to jejich zlo se legalizovalo. To je celý problém. A když se podíváme na společnost, jak je nastavená, tak v podstatě u mnoha mladých je to také takový ten trend beat in, protože vidíme, že tady ty zvrácenosti jsou adorovány v médiích a lidé, kteří se tím způsobem, že vlastně exhibují, tak vlastně oni jsou ještě vyzvedáváni, jsou to jakýsi idoly dnešní doby v mnoha případech, takže pro ty mladé lidi je skutečně velký problém se orientovat v té situaci.
a mnohdy si připadají právě, že jsou takový ty trendy, že jsou něco lepšího, takže sklouznou vlastně tady k těm praktikám. Ta společnost je tak nastavená, aby ti mladí to nebrali jako něco špatného nebo jako nějaký hřích, ale naopak vlastně k tomu nabádá. A to je bohužel velmi nešťastné. Jediný způsob, jak se toho zbavit, je skutečně najít cestu k Bohu, a protože do budoucna pro tyto lidi je velkým problémem potom žít normálním životem a vlastně zažívat nějaké to štěstí, rodinné štěstí. Oni de facto jsou takhle vystředěni z toho normálního života a v budoucnu na ně nečeká nic dobrého. Tak jenom k tomu, že vlastně tady ti mladí lidé skutečně jsou tak lehce zranitelní, tak lehce manipulovatelní, protože ta společnost je zvrácená a vlastně tuto zvrácenost propaguje. A má na to média, že? Takže tolik. Já jsem dneska shodou okolností, a to je také další problém mladých lidí, dětí, kdy vlastně společnost umožňuje, aby se děti ve 12 letech rozhodli, jestli chtějí mít pohlaví, s kterým se narodili, nebo jestli si ho chtějí změnit. Viděla jsem svědkyni, která vlastně zažila tento akt sama na sobě. Ve 12 letech se rozhodla pod tím, že to bylo právě, o tom bylo mluveno tak, že je to něco super, jo, takže se rozhodla, že chce být chlapcem. A učitelka ve škole jí v tom velmi podporovala. Rodiče byli proti, ale tady došlo k situaci, kdy rodiče museli ustoupit od toho negativního přístupu a museli se podvolit, protože kdyby se spěčovali a nedovolili dítěti změnit pohlaví, tak by jim byla bývala ta dívenka byla odebrána. Takže vlastně takhle byli umlčeni. To děvče podstoupilo operace, byly odebrány prsní žlázy, aby se nemohly vyvíjet prsa, a byla vlastně chemicky upravovaná, dostávala mužské hormony. De facto tam proběhly ještě další operace. Já můžu říct, že to je něco tak šíleného, že vlastně oni kastrují ty děti, oni je doslova zničí, aby v dalším životě, aby nemohli mít potomky, aby nemohli mít děti. Je to vlastně taková depopulace touto cestou, kdy oni skutečně tím nejzvrácenějším způsobem se podepisují na dětech. Já nevím, jak, neznám to slovo, to je snad to vůbec to nejhorší, experimentovat na dětech. Je to na stejné úrovni jako mengelismus v koncentračních táborech za Hitlera, tak tohle je ještě bych řekla sofistikovanější, a navíc je to popularizováno. No, ta dívenka, když dospěla, tak si uvědomila, jakou obrovskou chybu udělala, a nenapravitelnou chybu. A právě to vysvětlovala, chtěla ten svůj případ, aby publikovat, aby co nejvíce lidí se o tom dozvědělo, že vlastně to není žádná cesta ke štěstí, je to opravdu něco zvrhlého, odporného, co se tady děje a co je prováděno na dětech. Já bych dodal, že to je legalizovaný zločin proti lidskosti nejhrubšího zrna, pánové. Vystihli jste to úplně přesně, že je to velmi ťažký zločin proti lidskosti, a teraz ale je tam několik velmi důležitých věcí, které treba ukázat. Že tak, jako jste to už vyjadrili, že tyto ľudia, im je zobraný bežný, radostný život prirodzene sa rozvíjajúceho človeka v rodinnom prostredí. Človeka, ktorý si vytvára rodinné prostredie, prirodzené rodinné prostredie. A teraz, prečo si ho nemôže vytvoriť? A sami ste to nadefinovali, že jednoducho spoločnosť sa zvrátila.
A teraz od najvyšších orgánov, ako sú napríklad medzinárodné organizácie, ako je OSN, ako je UNICEF, ako je Rada Európy, ako je Európska únia, všetky tieto organizácie, oni presadzujú ideológiu, genderovú ideológiu, ktorej súčasťou je práve tento tragický príbeh vlastne toho dievčaťa. To znamená, je to súčasť redukčného plánu, to znamená redukcie ľudstva. Oni to musia robiť nejakým spôsobom, keď to chcú zrealizovať. A robia to takýmto zákerným spôsobom, že ľuďom kradnú nielen to, by som povedal, takéto prirodzené ľudské šťastie, právo na prirodzený taký zdravý rozvoj tu na Zemi, aby človek mohol prirodzene žiť podľa svojej prirodzenosti, to znamená buď mužskej alebo ženskej, a vytvárať rodinné prostredie, privádzať na svet nové pokolenie, deti, tak toto je zobraté človeku a sú z toho také tragédie, ako ste uviedla vy, to konkrétne dievčatko, a takýchto sú milióny po celom svete. Jednoducho ľudia, ktorí, dievčatá alebo chlapci, ako ten príklad, ktorý ste uviedli, mnohí z nich páchajú samovraždy. Mnohí z nich sa dopúšťajú vlastne kaličenia seba samých. To znamená, režú sa, nenávidia sa, majú ťažké depresie, depresívne stavy, musia byť liečení. A toto všetko, by som povedal, peklo už tu na Zemi, pokiaľ človek skutočne nespozná Krista, neodovzdá mu svoj život, tak končí potom aj peklom po smrti. Preto povolaním cirkvi je hovoriť pravdu o týchto veciach. To znamená, rátajme už od 60. rokov, tieto zvrátenosti boli vtelované do spoločnosti. Počnúc tou sexuálnou revolúciou Kinseyho, všetkými tými zvrátenými pokusmi, cez legalizáciu homosexuality od toho roku 73, cez 90. roky, keď boli vydávané rôzne rezolúcie, medzinárodné dokumenty a tak ďalej, cez vydávanie napríklad deklarácia práv dieťaťa. Čo to je? To je prakticky vytváranie priestoru na to, aby deti skutočne oni slúžili ako obete pedofíli. Na jednej strane sa to tvári, akože majú byť chránené, ale zoberme si to v dôsledkoch. Ja sa pýtam, ako je možné, že deti vo veku 12 rokov sú učené rôznym, by som povedal, detailom sexuálneho života. 12-ročné deti. Ja sa pýtam, ale keby niekto zneužil 12-ročné dieťa, tak je súdený ako pedofil. Ja sa pýtam, z akého dôvodu 12-ročné dieťa má vedieť o všetkých detailoch sexuálneho života. Nie je snáď toto príprava dieťaťa na to, aby ono samo sa ponúkalo, aby poslúžilo ako sexuálny objekt pre niekoho z dospelých? Áno, však to je práve tá skrytá pedofilie. Áno. Že školské programy, ktoré máme sexuálnej výchovy, tak to je príprava na deti na pedofíliu. To je príprava na to, aby poslúžili. To niečo také, ako keď máte pasákov, ktorí jednoducho tie dievčatá držia v otroctve a sliedia za tým, aby oni zarábali mu peniaze, tak jednoducho niečo podobne robia štáty skrze sexuálne výchovu s deťmi v jednotlivých štátoch. Oni ich pripravujú na to, aby ako neplnoleté tie deti poslúžili ako objekty pedofílie. Zoberme si škandinávske štáty. V škandinávskych štátoch je bežný incest a je bežná infantofília. A už sa tam hovorí o uzákonení týchto vecí. Áno, je to pravda. No hlavně těto lidé, mladí, pak těžko mohou navazovat plnohodnotné vztahy a vytvářet rodiny. A tím pádem i vlastně tady je takový to single, že spousta lidí zůstává samotná a nedokáží už vytvářet prostě rodinné vztahy pro své potomky. Protože jsou k tomu vychovávání. Všechny tyhle ty zrůdnosti proti lidskosti, zločiny proti lidskosti, tak ty jsou popsány v těch plánech nového světového řádu a vede to, jak to říká pán biskup, k depopulaci země, aby tady opravdu byla ta zlatá miliarda. A proto se vymysleli ty marketéři toho nového světového řádu pojmy, jako je feminismus, pojmy, jako je změna pohlaví, prosazování homosexuality,
protože to všechno vede ke snížení populace na Zemi. No, ale je to nesmírně zvrhlé a myslím, že člověk, když vidí, co se tady všechno řídí na nás, na normální občany, tak je to opravdu velmi skličující. Vůbec to téma, které dneska jsme tady začali o něm mluvit a probíráme ho, tak je opravdu velmi těžké. Je to těžké téma a myslím, že ten dopad té doby, že všichni cítíme, že to není, není to v pořádku a vede to k velkým problémům. Já myslím, že co se týká psychiky, že současně lidé trpí, je na ně vyvíjen takovýhle nátlak té nenormality a zvrhlosti a my si to všichni uvědomujeme, protože máme zažité modely, které tady sloužily tisíce let a teďka prostě takováhle zvrhlost. A co se týká Bergoglio, je vlastně představitel Deep Church, tak jak o tom mluvil Carlo Maria Vigano. A on má stejné cíle, jako má Deep State, prostě zničit tady normální život, zničit lidi. Je to obrovský tlak, je to opravdu, tak ten satanismus je v takové síle, že říkám, to je skoro je hmatatelný. Já bych nastolil další téma, pánové, ale to bych si nechal po přestávce, protože už na to není dost času a je to docela závažné téma. Jak Soňa zmínila Carla Maria Vigana, tak ta otázka po přestávce mi na vás zní, existuje vůbec někde na světě kněz, kněží, kardinálové, kteří jsou natolik stateční, věrní odkazu evangelistů a budou proti tomu veřejně vystupovat? Tak já jsem zvědav, jestli se vůbec někde objevují takovýto lidé, kteří se nesmíří z řad teda kléru, kteří se nesmíří s tím, že se totálně popírá nejenom slovo Boží, slovo Ježíšovo, ale i bytostně lidský život. Protože život nám dal Bůh, příroda, ať se to nazývá jak chce, úplně jasně pouze dvě pohlaví. Muž a žena. Samec a samice v přírodě. Samčí květ, samičí květ. Všechno ostatní, co se teď vymýšlí, tak je plánovaná a propracovaná zrůdnost, která má vést k jedinému cíli, ke zničení většiny lidstva. Pánové, Vladimíre, není to náhodou genocida? Je to v podstatě genocida. Pánové, máme 20. hodinu, takže rozmyslete si to, co jsem říkal, to téma, protože bychom rádi se Soňou, aby se o tom po přestávce pohovořili. A my si teď pustíme o té přestávce ty nádherné písně vašich sester. Ano? Ano, v pořádku. Takže za 4 hodinky jsme tady zpátky. Naslyšenou. A jinak, vážení přátelé, můžete psát SMSky s dotazy na pány biskupy na telefon známý do studia Beta 731 720 756. Tak, teď ta přestávka. Máš obsah? Thank you.
Ano, počujeme vás velmi dobře. Tak prosím, Vladimír. Tak jsem nanesl to téma, tak bych prosil, abyste se k tomu vyjádřili a pak bychom šli na další téma a na otázky lidí. Jestli tedy to téma bylo, jestli existují pravověrní kardinálové, biskupové, kromě vás samozřejmě, kteří hájí ve světě i u nás skutečnou Kristovu pravdu a slovo Boží. A jestli jste s nimi v kontaktu? Tak, možno je najprve zkrátka tak. Vlastně můžeme hovorit o dvou takých základných konkrétních biskupoch, kteří jsou takými osobnostiami, a to je už vzpomínaný biskup Carlo Maria Vigano, bývalý nuncius Spojených států amerických, který skutečně prejavil velkou hrdinskost už s tím, že odhalil všechny ty pedofilné zločiny a pedofilnu homosexuální mafiu vo vnitři katolické církvi a vyzval Bergoglia, aby odstoupil z úradu, nakolko on o těchto zločinoch věděl a nič neurobil. A potom následně na to, no, až do dnešných dní stále aktuálně reaguje na nové a nové problémy vo vnitři katolické církvi a odhaluje všechny tyto problémy. Tak, jako o nich hovoríme. Ďalším takým biskupom je biskup Lenga, který žije v Polsku, je polského, myslím, že polské národnosti, ale působil v Astane. Je to velmi odvážný biskup, který tiež velmi otvoreně a jasně hovorí o zločinoch Bergoglia. Ale ako už spomenul hned na začátku relácie biskup Metodej, že máme velkou bolest nad tým, že se v podstatě nenašli biskupy, kardinály, kteří by tvrdo odsúdili Bergoliové skutky, likvidácie církvy, likvidácie Božího evanielia, likvidácie Božích zákonů. Protože v podstatě hned na začátku jsme vyzývali každého jedného katolického biskupa a kardinála velmi konkrétně. Pokiaľ oni nenazvu legalizáciu LGBTQ vzburou proti Bohu a jeho zákonom, tak sa vylúčujú z cirkvi a dokazujú, že sú skutočne diablovými sluhami. Pokiaľ nenazvu Františkovo modlárstvo s pačamamou modlárstvom a jeho zasvetenie sa démonom v Kanade apostáziou, tak sú skutočne diablovými sluhami. A pokiaľ sa neospravedlňuje za veľmi ťažkú propagáciu mRNA vakcinácie, tak je to presne to isté. A bohužiaľ, okrem arcibiskupa Vigana, biskupa Lengu a potom, čo spomínal ešte ten list kardinála Müllera, ktorý sa jasne vyhradil a postavil proti tej synodálnej ceste, tak možno, že sa ešte niekto našiel, no zvyšok bohužiaľ je pasívny. Hmm. A práve ich pasivita je najťažším zločinom proti Bohu, proti cirkvi, ale aj proti ľuďom. Pretože sa tým dopúšťajú ťažkých zločinov proti ľudskosti. Ako vy ste veľmi pekne to nazvali, že všetky tieto zvrátenosti a to presadzovanie tých zvráteností, že to sú ťažké zločiny proti ľudskosti. A pasivitou sa katolickí biskupy i kňazi, ale dokonca i veriaci, radoví, i kardináli, dopúšťajú tých istých zločinov proti ľudskosti. Ak mlčia na legalizáciu LGBTQ vo vnútri katolíckej cirkvi, ak mlčia na modlárstvo Františka vo vnútri katolíckej cirkvi, ak mlčia na propagáciu nebezpečnej experimentálnej mRNA vakcíny, tak to je z mojej strany, keby možno doplnil alebo povedal lepšie, oveľa lepšie biskup Metodej. Tak já určitě lépe nepovím, ale já bych tady, když takto mluví biskup Timotej o těchto věcech, jsem si teďka uvědomil takovou velmi důležitou věc. Je to také spojené s tím, co jste vy říkal, pane Vladimíre, že v písmu svatém a i to, co byste studoval,
je ukázané, že sestoupil oheň z nebe za tyto hříchy na Sodom a Gomoru. Máme fakt historický Sodom a Gomora, to jsou reálná města a je reálně vidět, že jsou prostě zalitá sírou, že jsou prostě zničená. A písmo říká, že tento trest boží byl vlastně jako varování pro budoucí pokolení. A teď si vemte tyto souvislosti. Na Ukrajině je válka a je velmi blízko, je to velmi nebezpečné, velmi blízko k atomové válce. To o tom všichni prostě nepochybují. Druhé je, v Praze byl dosazen nový prezident, generál NATO, který se panoval už dávno, tam prosadili ho. A v té době prostě to i Deep State a Deep Church Bergoglio organizuje tuto prostě by, já nevím, synodu o synodalitě satanskou prostě akci, která ovšem není jenom obyčejná, protože za tyto hříchy LGBTQ to Bůh varoval, přichází oheň z nebe. A vemte si do Prahy. Tím, že se čeští biskupové nepostavili proti, neodsoudili a naopak vlastně to podpořili. Dokonce to mě velmi zabolelo, že dokonce kardinál Duka jak by komentoval projev Graubnera, který vlastně to prosazoval, že on vyjádřil to, co má v srdci a že věří, že za to dostane kardinál, že dostane kardinálský klobouk, že mu to přeje. Takže oni to podpořili, takže přišlo na Prahu prokletí. Na Evropu přišlo prokletí a na český národ přišlo prokletí, protože se prakticky nikdo nepostavil proti. A tato zvrácenost prakticky jak by byla přijata v myslích těch biskupů a právě tím Praha byla poskvrně, to bylo předem, to bylo promyšlené, tyto světové elity zednářské, oni ví, za co přichází oheň z nebe od Boha. Oni jsou duchovní lidé, oni znají písmo, oni znají zákonitosti. Oni potřebují, aby přišlo prokletí na Evropu, aby v Evropě přece jenom ta válka byla, ona byla zlikvidována. Takže oni potřebují pošpinit, duchovně pošpinit, aby prostě ďábel měl tu možnost a Bůh prostě jenom respektoval vůli lidí. Proto oni tam tuto synodu naplánovali a udělali v Praze. Biskupové ani se proti tomu nepostavili, kněži se proti tomu nepostavili, lidé ani o tom nevěděli nebo mlčeli. A teďka vlastně my se obáváme s našimi prostě spolubratry a s otcem patriarchou, že protože se nikdo nepostavil proti, my ještě teďka budeme prosit znovu aspoň ty emeritní biskupy, aby aspoň jeden hlas se řekl, že to je ohavnost, tak je veliká pravděpodobnost, že přijde vlastně ten oheň z nebe na Prahu, na Česko, na Evropu za tuto zrůdnost, kterou tyto církevníci udělali. Takže to se netýká jenom církve. To se týká vlastně i všech lidí, jak jsou věřící nebo nevěřící. Protože oni s tím stáhli prokletí na Prahu, na Česko, na Evropu. A máme tu toho generála, prezidenta a máme tu tu válku na Ukrajině a blízký konflikt s jadernými zbraněmi. A pokud to Bůh uchrání, nebo pokud tak se může stát strašné věci. Ta Praha je opravdu symbolická v centru Evropy. O co je to horší, že vlastně tady nikdo se nepostavil proti tomu v zemi, kde je autorita mistra Jana Husa. To je opravdu ostudné. A já se také obávám, že ta odplata bude hodně, hodně tvrdá. Tak ale jak z toho ven? Tak a teď jaké řešení je pro lidstvo, pánové biskupové? Je tady nějaké světýlko? Je čeho? Jakou cestu najít?
Prosím, poraďte našim posluchačům. Příklad je Kentucky. Ano, přesně tak. Ano. Já právě, že je východisko pořád, je vždycky je, a to je, že třeba, aby se lidstvo vrátilo k Bohu. My právě vidíme takový malý zázrak v Americe, v státě Kentucky, kde na univerzitě Asbury univerzitu, prostě tam nastalo takové veliké probuzení. Pokud bych, než o tom povím, o tom, co se tam stalo a jaká, co tam se začalo mezi studenty dít, tak bych třeba tomu jako dal takovou komentář. To bylo už dávněji, náš otec patriarch jako vnímal to zlo ve světě, tak jak se šíří, že se šíří z Ameriky. A říkal nám často, že já jsem si už myslel, že až by ten oheň z nebe sešel na tu Ameriku, protože ono jenom samé zlo, které prostě rozšířilo i nemorálnost, i války, i zločiny. No ale když se modlil, tak najednou zjistil, jako Bůh mu ukázal, že tam je mnoho takových lidí, jak v Česku, upřímně, kteří nesouhlasí s tím vedením toho státu nebo s těmi lednářskými vlastně elitami a kteří jsou vlastně, kteří jako hledají Boha nebo kteří si to nezaslouží. A tak se dlouho modlil, v noci se modlil dlouho za tu Ameriku, aby Bůh ji obrátil, aby prostě tam nastalo takové, aby se obrátili znovu k Bohu. No a říkal, plakal přitom, modlil se a dostal od Boha takovou zvláštní milost, takovou zvláštní modlitbu. My jsme ji nazvali modlitba, prorocká modlitba. Ona je na základě proroka Ezechiela, kde prostě je u doly suchých kostí a ten prorok například z Boha prorokuje a ty kosti prostě ožijí a stanou se Boží armádu. O této modlitbě je na našich stránkách pěkně napsané. Já věřím, že v jiných ještě pro těch vysíláních my vám budeme schopni vysvětlit, možná i naučit. A co se stalo, že vlastně on tu modlitbu napsal, dal nám a celé naše církev, naši věřící, se to i na Ukrajině tu, jsme se modlili nebo modlíme za tu prorockou modlitbu každý den prakticky za Ameriku. Nám to bylo divné, proč ne za Česko, za Ukrajinu, za Rusko, za nás tu prostě. A on říkal, je důležitá ta Amerika, ona je taková klíčová, protože tam to zlo opravdu jde a já, Bůh mi ukázal, že se mohou obrátit. A teď se stalo, dokonce můj pana Marie jako tak vnitřně pověděla, že pro tuto, že on se setká s těmi, když se otevřou této milosti v Americe, takže se s nima v nebi setká potom. Tak ho to velmi pozbudilo a nás takto naučil tu modlitbu a do toho, jak by tak pozbudil a opravdu to naši lidé se modlí věrně. A teďka, co se stalo, asi před 10 dny ve státu Kentucky na té ta univerzita se nějak Asbury univerzita, tam nás to prostě, tam byli obyčejní, tam jsou byli studenti, byli asi v kapli, tam jsou všichni takový jakby věřící, ale takový jakby povrchně, prakticky jak všude, no, že věří, nevěří, jsou možná pokřtění, ale moc to nechápou. A tam bylo asi tak, potom po nějaké tom, těch obřadech, tak tam zůstalo asi 30 studentů v té kapli a začali zpívat, modlit se jen tak prostě ještě chvilku a najednou prostě se taková Boží přítomnost přišla, se stoupil Duch Boží a oni normálně začali, uvědomili si, jako, že Bůh existuje a své hříchy a začali veřejně vyznávat své, nazvali hřích hříchem, veřejně prostě dělali pokání, plakali, zpívali a teď další studenti přicházeli z celé univerzity, už mělo začít prostě vyučování, tak běželi za tím děkanem a ten jim dovolil prostě, vyzrušil vyučování a celá škola tam přišla. A teďka tam prostě
a modlili se, zpívali a obraceli se, plakali a nazývali hřích hříchem, opravdu právě tu homosexualitu, že to je zlo, smilstvo, prostě válku, válkou, prostě, že je úplně taková změna pro ty studenty, kteří třeba byli úplně jako Boha neznali, kteří byli úplně jakoby, no víte, jak dneska mládež je v jaké situaci, tak oni měli úžasnou, prožili zkušenost s Bohem, prostě dotek Boží, že on existuje a začali se vrátit k Bohu, začali přemýšlet Písmo svaté o tom, přemýšlet, co bude po smrti, že vlastně je soud, nebe nebo peklo, úplně jim to změnilo a teďka tam celé, oni to dali i na video, to je, pokud si to, můžete si to podívat, to pořád je to online tam, jako co se tam děje v těch kapli a teďka z celé Ameriky tam začali sjíždět lidi. Tam, kde vidět úplně celé fronty, zástupy, obležené celá ta univerzita, každý se chce dostat dovnitř a kdo tam dostane, tak na něho sestoupí prostě Boží milost a on se nějak by setkával, že Bůh, že je s Bohem a že prostě začne prostě dělat pokání a, vyzna, a prostě ten vztah k Bohu nastal. Takže to pro nás bylo strašně velké probuzení a my teda jsme přesvědčeni, že to jak nám je blízké, že to jak my že to, my jsme s tím spojeni tím, že jsme tak věrně se mnoho let modlili za tu Ameriku, několik let za tu Ameriku, za to probuzení a teďka tam nastává a skrze třeba ten internet to zasahuje už teďka i Rusko, Ukrajinu, Austrálii, prostě po celém světě prostě tam lidé píšou a po celém světě prostě lidé jsou s tím úplně dotčeni, studenti především na univerzitách a že vlastně je východisko v této situaci, které my vidíme, takové beznadějné situaci v celém světě, v každém státě, je východisko. To je návrat k Bohu, návrat k Ježíši Kristu. A to je velmi pěkné, že ty kněží, pastoři, kteří to jako tam vidí, přicházejí, tak říkají, toto musíme zavést u nás v církvích. My jsme přestali dělat pokání. My musíme znovu nazvat hřích hříchem a dělat pokání a vrátit se k evangeliu, tak jak to pěkně říkal pan Vladimír, že přestali věřit v evangelium. Vrátit se k písmu, věřit mu, dělat pokání a to změní prostě nás, naše srdce, naše národy i celý svět. Že toto město má takovou velkou radost, že v takové temnotě se objevilo taková naděje a světlo a věříme, že to bude mít dalekosáhlé důsledky, že to třeba přijde i do Česka nebo na Ukrajinu, do Ruska. I za to se teďka modlíme. Tak já jenom si myslím, že obroda společnosti bez morální obrody asi možná není a je to tak, že ten návrat k Bohu vlastně je nadějí pro lidstvo. Já doufám, že lidé vyspějí, že si uvědomí, že bez Boha, bez návratu k Bohu, k těm základním hodnotám, že ta obroda možná není a určitě spousta lidí i na to čeká. Já se domnívám, že i třeba mladá generace, která není materiálně založená, že ona hledá tu cestu. Ovšem, jak jsem říkala, tak bohužel média a tak dále, ty jsou proti, nebo ty jsou na té druhé straně a takže to hledání té cesty je obtížné. Tak, pánové, máme tady telefonát, tak já ho vemu, protože se musíme taky dostat k otázkám našich posluchačů. Dobrý večer, teď už můžete hovořit. Ano, můžu hovořit, ano. Dobrý večer. Dobrý večer. Ano. To jsou ráda, že jsem se dovolala. Zdravím všechny tam přítomné a chtěla jsem se jenom zeptat, jestli víte nebo znáte poselství varování. Aha, já to tady jenom stiším, aby jsme se nebyli slyšet, aby jsme je potřeba vypnout rádio. Ano, to je potřeba vypnout rádio. Ano, už je vypnuté rádio. Tak, už by to mělo být v pořádku. Tak ještě jednou krásný dobrý večer, zdravím všichni. Já chtěla jsem se jenom zeptat, zajímalo by mě, jestli pánové biskupové ví o poselství, říká se někdy varování, nebo taky kniha pravdy. Pro hodně lidí by bylo určitě zajímavé, že začali sice v roce 2010, ale už tehdy vlastně bylo předpověděno, že přijde celosvětové globální očkování,
které řečeno v té slově, v té knize, bude se zdát velmi soucitné, ale nemáme se očkovat, jinak zemřeme. Je tam opravdu hodně věcí předpovídáno. Dobrá. Takže otázka pro pány biskupy, znají tohleto? Byla předpovídána Benediktova rezignace a bylo řečeno, že další papež, který přijde, bude antipapež, že to nebude papež, ale falešný prorok. Já vás musím zastavit, musíme dát prostor taky někomu jinému. Takže dáme prostor lidem, aby mohli... nové jednotné celosvětové globa. Dobře, děkujeme za otázku a prosím pány biskupy, aby odpověděli, zda tuto knihu znají. Přiznám se, já osobně jsem o té knihy nepočul, takže nevím, jako skutečně nevím, možná, že biskup Metoděj. Já taky neznám, a my většinou trošku máme obavy z takových různých těch zjevení a proroctví. My teda se poleháme na písmo svaté a na církevní tradici, a takže neznám tady toto. Je otázka, kdo je zatím a jaký duch je zatím. Přesně tak. Tam je spousta takových proroctví a je otázka, kdo to napsal a co tím vlastně sleduje. Tak máme tady SMS-ku, já se na ní podívám, přečtu vám ji. Tak, dobrý večer, pánové, rád vás poslouchám, ač jsem nevěřící, držím vám palce. Podívám-li se na historii církve a její zvrácenosti od jejího začátku a jejich přístupu k Waldemským, Wycliffovi, Husovi, Lutherovi a dalším až k dnešku, taky asi žádná reforma nepomůže. Kdybych věřil v Krista, nemohl bych věřit v církev. Ještě jednou děkuji za vaši účast v tomto pořadu, posluchač Zdenek. Takže to byl názor. Takže máš tam ještě, Vladimíre, něco? Tak chvilinku. Se k tomu chtějí pánové vyjádřit. Ako keď treba hovoriť o tvorení, tak musíme vnímať, že tu je stály duchovný boj. Že pokiaľ sme veriaci, musíme vyznať jednu dôležitú vec, že tu je boj diabla proti Bohu a proti ľuďom, ktorí uverili v Boha. Ale aj proti ľudstvu ako takému. Vlastne všetky tieto ideológie a všetko, o čom sme sa dnes bavili, tak tie zlé veci sú inšpirované diablom. A prakticky v celej histórii ľudstva sa odzrkadľuje diablovo pôsobenie. Či to je ideológia nacizmu so všetkými jeho hrôzami, je inšpirovaná diablom. Hitler bol otvorený na tie diabolské veci. Keď si zoberieme históriu cirkvi, tak vieme, že vlastne vyplývali rôzne herézy, ktoré sa usilovali doslova do písmena zničiť to zdravé jádro, to znamená Kristovo učenie. A vždycky povstávali rôzne hnutia, smery, s ktorými sa potom následne bojoval. A žiaľ Bohu, vo vnútri cirkvi vždycky sa našli ľudia, ktorým vôbec nešlo o úprimný vzťah s Bohom. Oni si tam našli svoje teplé miestečko, oni si tam našli miesto, kde realizovali nejakú tú vládu, kde mali nejaké sociálne zabezpečenie jedno s druhým. To sú znamená ľudia bez Boha, ktorí vždycky robili škodu. A len ťažké prenasledovania dokázali cirkev očistiť od takýchto ľudí. V dnešnej dobe sme svedkami takýchto zlých ľudí v osobe Bergolia a iných biskupov a kardinálov, ktorí s ním súhlasia. No títo tu, ako sme už hovorili, sú poslancami diabla. A teraz skutočná Kristová cirkev, to je spoločenstvo všetkých tých, ktorí sa úprimne obrátili a spoznali pána Ježíša a patria mu. Tí, ktorí bojujú s hriechom. Musíme si uvedomiť, že korene zla sú v každom jednom z nás. Ako Ježiš povedal, že z ľudského srdca vychádza všetko možné zlo. A teraz ide len o to, ako sa človek voči tomu zlu, ktoré sám v sebe nosí, postaví. Či s ním bojuje, či ho vykoreňuje a či v Božej milosti nad ním víťazí. Keď nad ním víťazí, tak v ňom sa prejavuje Božia milosť.
A právě o toto tu jde, že aby jsme uverili v Krista a bojovali so zlom, které je i v nás, ale i mimo nás. To jsou ty různé demonické síly a různé síly temnoty, které jsou vo světě. Máme tady velmi zajímavou SMS-ku. Ano, máme tady zajímavou. Přečte. Skutečně. Dobrý večer. Náš kněz uznává tyhle zvrácenosti. Můžu od něj přijímat svátosti? Jsou platné? Děkuji, paní Pálková. No, samozřejmě, že nejsou platné. Pokud někdo uznává tyto zvrácenosti, tak není křesťan a je apostata. A tam nežije Duch Svatý a takový kněz vysluhuje neplatně. Takže to je, pokud to lidé ještě o něm ví, tak oni by neměli chodit na jeho liturgii, na jeho mše svaté, protože on tam neschází Duch Svatý a neproměňuje. Takže to je realita, to je učení církve, tak od prvních století tak vždycky otcové říkali, že pokud někdo se dopouští vážný herezi, a to je víc než hereze, to je úplně zvrhlost, pokud to přijímá jak realitu a stojí za tím, tak on je vyloučen z tajemného těla Kristova a to kněžství v něm nefunguje. A Duch Svatý na ty dary neschází. On se vyloučil. Takže nechoďte, samozřejmě, že ne. Já jsem jenom chtěla posluchačce říct, že každou neděli mohu navštívit vaše kázání, pánové biskupové, v Praze, v kostele Nejsvětějšího srdce. Teďka je to Praha 5, myslím, Zborovská, teď mě opravte. Holečková 31. Je to hned vedle Petřína, takže tam můžete navštívit kázání biskupu. Máme tam, v 9 hodin máme východní liturgii, východní, a potom v 11 máme českou liturgii západního ritu. A pokud by se jednalo o posluchačku, pokud by se jednalo o posluchačku z Moravy, tak mohla by přijet přímo k vám do kláštera. Ano. Tak, tady jsme ukázali cestu těm, kteří potřebují slyšet Boží slovo. Mám tady další SMSku. Dobrý večer. Chcela by som sa opýtať otcov biskupov, čo sa v tejto ťažkej situácii dá robiť. Mnohí ľudia sa boja, sú frustrovaní a prepadajú depresiám. Veľmi pekne vám ďakujem za túto reláciu, poslucháčka zo Slovenska. Zdravíme tak na Slovensko. V Evangeliu svätého Matúša v poslednom verši jedno veľmi silné slovo, ktoré Ježíš povedal apoštolom, ale z kontextu nevyplýva veľmi jasne, že sa netýkalo len apoštolov, ale všetkých tých, ktorí uveria Bohu. A hľa, ja som s vami po všetky dni až do skončenia sveta. Ježíš prisľúbil, že bude s námi až do skončenia sveta. To znamená každý jeden deň. I uprostred tejto doby, ktorá vyvoláva skutočne depresívne stavy. Základom je ale jedna vec. Otvoriť sa živému Bohu, Ježišovi Kristovi. Pozvať ho do svojho života a dať mu svoje srdce. Povedať mu veľmi jednoducho. Pane Ježišu Kriste, prosím ťa, príď do môjho srdca. Daj sa mi poznať. Ja chcem v teba plnou mierou uveriť. Chcem ťa poznať. Aby človek mohol poznávať Pána Ježiša, tak je potrebné, aby čítal Evanjelia. Si môže kúpiť nový zákon a začať čítať Evanjelium Ježiša Krista. To sú tie prvé 4 Evanjelia, Matúš, Marek, Lukáš, Ján a potom aj ostatné listy, čo sú tam v Novom zákone. No tie Evanjelia sú ako základ. A keď ich bude čítať úprimne, tak môže jednoducho tie viesta, ktorým nerozumie, tak ich môže jednoducho prejsť bez toho, že by sa snažil to nejak silne porozumieť. Boh mu dá milosť, že porozumie neskôr. A jednoducho číta ďalej. A keď sa bude modliť a prosiť, Pane, Ty si živý, ja ťa prosím, aby si sa dotkol môjho srdca, aby si zobral môj strach, aby si zobral moje obavy, moje úzkosti,
Je nemožné, aby Boh k vám neprehovoril. Je nemožné, aby sa vás Boh nedotkol. A tam je priestor práve na to podstatné. Sme hovorili o tom, čo treba robiť. Ježiš povedal, verte evanjelium a konajte pokánie. Dve základné veci. Uveriť v evanjelium Ježiša Krista a konať pokánie. A keď človek otvorí svoje srdce Ježišovi, tak i v tejto dobe, ktorá je desivá sama o sebe, i tie veci, o ktorých sme hovorili, sú desivé. Keď si človek domyslí dôsledky toho všetkého, to naháňa hrôzu až strach. No napriek tomu, keď spozná človek Ježíša a otvorí mu svoje srdce a príjme ho do svojho vnútra, bude prežívať, ale Pane, Ty si tu a nič ma nezdolá v tomto svete. Ani globalisti so svojimi satanistickými plánmi, ani odpadlí biskupovia, kňazi, kardináli Bergoglio so svojimi satanistickými programami mi neublížia, pretože ja patrím Tebe, Pane Ježíšu. A toto je to najpodstatnejšie. Otvoriť sa Ježišovi. Tak teď máme další telefon. Dobrý večer, slyšíme se. Mluvím, tady mi to bylo přerušeno ohledně toho varování. Prosím vás, já jsem vám říkal, vy jste mě vůbec neposlouchala, že mluvíte hrozně dlouho. Takže prosím vás, bylo to dlouho, už se to řekli, pánové to neznají, tu knihu, takže na to nemůžou diskutovat. Takže díky za zavolání a nashledanou. Máme tady SMSku, já ji přečtu. Momentiček. Tak, už to tady mám. Dobrý večer. Prosím o zodpovězení dotazu. Myslíte si, že je římskokatolická církev ta kurva uvedená ve svatém písmu ve zjevení svatého Jana? Děkuji, Bůh vám žehnej. Radek z České Lípy. Tak to slovo je nevhodné. Tam se píše nevěstka. No. A to není my jsme, pane biskupe, přečetla Soňa tak, jak to bylo napsáno v té SMS-ce. Ano, a z nechutí. Já to právě chci opravit, že v písmu se nemluví takým slovem a píše se slovo nevěstka a není římskokatolická církev nevěstka. Nevěstka je teďka ten Vatikán. Římskokatolická církev je, nebo všeobecná církev je katolická, je založena Kristem. Kristus založil církev a on sám samozřejmě nic nemluvil o nějakých kardinálech, o nějakých, ale jasně dal biskupy, kněze, dal hierarchii, to je nutné tady toto. A to, že tam jsou někteří lidé, jakby zradili svoje poslání, to je, i Jidáš mezi apoštoly se našel. Teďka je možná více Jidášů, jak normálních apoštolů. No ale můžeme povědět, sice nemůžeme to s jistotou tvrdit, ale všechno nasvědčuje k tomu, že dnešní Vatikán, to je ta nevěstka, která vlastně zradila pana Ježíše a že se spojila s ďáblem a že bude teda nést všechny ty následky. Ale já miluji církev, aby jako věděli naši posluchači, my milujeme katolickou církev. Katolický znamená všeobecný. My milujeme církev, protože ji Kristus založil. Já jsem u církve, jeho celého těla. Takže abyste si nemysleli, že my jako jsme proti církvi, nebo nemáme rádi církev, nebo že bez církve se dá spasit. Nedá, protože církev to není ta, jak by ta organizace zaregistrovaná na úřadu, na ministerstvu kultury. To není Kristova církev, to jsou vlastně ty tajemné tělo, to jsou všichni ti, kterých žije Kristus, který v něho uvěřili a ho přijali. A oni tvoří prostě tajemné tělo Kristovo. A této církvi Kristus dal kněze i biskupy, aby jim sloužili, aby jim dávali svátosti, aby jim dali tělo a krev Kristovu, aby zpovídali a odpouštěli jim hříchy. To je biblické a to je boží a tuto církev my milujeme a jsme ochotní, nebo toužíme i život za ní dát, protože tato církev to je Kristus. Bohužel, keby som mohol ešte len doplniť, že veľmi jasné rozlíšenie urobil arcibiskup Carlo Maria Vigano,
ktorí všetko to zoskupenie okolo Bergoglia, vrátane kardinálov, biskupov a kňazov, ktorí sú s Bergogliom v jednote, tak to nazval Deep Church, alebo hlubinná cirkev. A o tejto hlubinej cirkvi, Bergogliovej sekte, o tej skutočne môžeme povedať, to je neviestka satanova, alebo neviestka Antikrista. Ale o tej cirkvi Kristovej, ktorá znovu má svojich veriacich, má svojich kňazov, má svojich biskupov, to je tá, ktorá slúži Kristovi, ktorá verne zachováva Božie prikázania, ktorá verne zachováva Kristovo učenie, tak táto Kristova cirkev je nevestou Kristovou. A tu človek, pokiaľ skutočne chce milovať Boha, tak musí milovať, pretože Ježíš ju nazval svojou nevestou. Ale to sú skutočne všetci tí úprimní, ktorí konajú pokánie, úprimne veria Kristovi, Božím prikázaniam, zachovávajú jeho učenie a ako som povedal, majú svojich kňazov, biskupov. Dobře, máme tady další SMS-ku. Dobrý večer. Chcel by som sa opýtať otcu biskupov. Mnohí ľudia pochybujú o pravosti Biblie, že mnohí církevní představitelia do něj vsúvali, co chceli. Ako tu argumentovat? Děkujem, posluchačka zo Surian. Nebo Surian. Je to bez háčku. Prosím. Myslím, že tato obava je taková, jak by lidská, logická, ale milná, protože Bůh to svoje slovo on dal, by takový slíbil lidem, že svoje učení on prostě dá a udrží ho nezměnným. To je katolické učení, že vlastně to Boží slovo se k nám dostalo nezměněné. Jsou různé překlady, kde třeba trošku, ale obsah vždycky je stejný. Většinou, když si vezmete všechny písma svaté, prakticky to je, nejsou rozdíly. A to, že by tam někdo vnesl nějaký ten, já nevím, církevní prelát nebo nějaký něco jiného, tak toto je možné třeba u jehovistů. Ano, jehovistky mají tu Bibli porušenou a dali si tam svoje. A nebo vidíme u bratrů evangeliků, že oni některé texty nepřijímají a nemají na to teda důvody. No, některé teda listy nepřijímají v písmu svatém, nazvají to deuterokanonické knihy, ale v podstatě na to nemají objektivní právo. Takže písmo se k nám dostalo prostě neporušené. Takže tak, jak teďka čteme písmo svaté, tak je tak, jak nám to předal apoštole. Je ale proto dobré, kdo by uměl či řecky se naučit hebrejsky, aby mohl v originále číst, potom si může i porovnat různé překlady. A asi jeden z nejvěrnějších takových překladů je ta naše právě staroslovenská Bible, kterou vlastně přeložil Cyril a Metoděj přeložil vlastně z originálu řeckého přeložil vlastně do staroslovenštiny. To je jedna z takových nejlepších překladů. Tak máme tady dobrý telefon, ten. Takže dobrý večer, už můžete mluvit. Dobrý večer, kamioňák Václav Pícha. Chtěl bych podpořit pány biskupy a Svobodné rádio a chtěl bych vyzvat lidi, aby opravdu, jak říkal pan biskup, aby lidi opravdu padli na kolena a prosili Pána Boha Ježíše a nechali ho pustit do svého srdce. Já jsem toho důkaz, před 3 týdny jsem se vrátil z Polska a změnilo se mi chování. Nemluvím prostě, jsem daleko klidnější a není to nic složitýho, prostě jenom padnout na kolena a říct to, co říkal pan biskup, já to nebudu opakovat. A děkuju pánu biskupům, děkuju Svobodnému rádiu, zdravím vás. Já jsem ještě v práci, řídím, jsem na objížďce, takže otázku nemám žádnou, ale jenom bych chtěl opravdu lidi vyzvat, aby se modlili jako malí děti, aby v tom nehledali žádnou vědu. Děkuju moc, dobrou noc dobrou a naslyšenou. Dobrou noc. Děkujeme.
Tak teda by byla otázka, já si myslím, že těch otázek tady je hodně, takže musíme jít hned na ní. Dobře, máme tady další dotaz. Dobrý večer, pane kapele a vzácní hosté. Velmi těžké téma dnes máte, až mě srdce bolí. Tak něco úsměvného. Krásný zpěv sester rozespíval i mé spící andulky. Jinak ze zkušenosti vidím těžkopádnost katolické víry a katolíků v tom, že ne mnoho z nich doopravdy čte Bibli. Slyšela jsem, že papež hodlá prohlásit učení Bible za neplatné a chystá se nový překlad 2000. Ďábelská pýcha. Krásný požehnaný večer všem. Děkujeme. Takže tak já máme. Jenom je to posluchačka z Jižních Čech to poslala. Aha, tak to mi se schovalo. Skrylo se mi to před zraky. Tak, pánové. Ja by som len k tomu možno dodal, že treba vidieť, že skutočne tu ide o diabolský útok na Bibliu, na Božie slovo ako také. Že pred tými 100 rokmi, na začiatku 20. storočia, tu bola hereza modernizmu, ktorá spochybňovala konkrétne články Božieho slova, spochybňovala božstvo Ježíša Krista, spochybňovala všetky zázraky Pána Ježíša Krista. A tá hereza modernizmu, ona bola odsúdená. Ale ona ako keby povstala k novému životu a znovu sa skrze druhý vatikánsky koncil tomu otvorila cesta do katolíckej cirkvi a znovu skrze historicko-kritickú metódu začalo byť Božie slovo spochybňované. A teraz môžeme vidieť, že to nie je záležitosť len ako keby vo vnútri katolíckej cirkvi. Zoberme si anglikánsku cirkev. Tá vyhlásila, že chce mať genderové ponímanie Boha. To znamená genderovo neutrálne, akože to je už totálne šialenstvo a bohorúhanie. A práve toto tu robia aj svetové elity. Spomínal som to, že je tu neustály boj diabla voči Bohu a prirodzene boj diabla voči svätému písmu, voči Božiemu slovu. Apoštol Pavol, keď písal Solunčanom, tak povedal veľmi krásne, že dobrorečím Bohu za to, že ste slovo, ktoré sme vám hlásali, neprijali ako ľudské, ale ako slovo Božie. Môžem nielen so spokojným srdcom, ale s radosťou povedať všetkým, ktorí počúvajú i ktorí budú počúvať zo záznamu. Božie slovo, Biblia, je skutočne Božím slovom. Je to slovom živého Boha. Nie je to výmysel ľudí. Nie je to nejaké zostavenie nejakých vecí, ktoré zostavili Židia potom no jednoducho v priebehu 2000 rokov sa menili a jedno s druhým. Nie, neexistuje. Existuje jedna kniha, je to George McDowell, Nové nepopierateľné svedectvá. Áno, je to protestant, ale v prvých troch kapitolách on rozoberá unikálnosť Biblie. A keď si niečo také prečítate, tam zrazu zistíte, že je nemožné, aby niekto menil Bibliu. Pretože prepisovanie Biblie bolo nastavené takým spôsobom, že vylúčovalo akýkoľvek ľudský zásah do toho textu. To znamená, Božiemu slovu možno veriť nielen preto, že bolo hodnoverne prepisované, ale preto, že ono v podstate v priebehu 1500 rokov bolo napísané. Je tam niekoľko desiatok ľudí, ktorí písali tie jednotlivé knihy ako Biblie Starého i Nového zákona. A v celej tej Biblii je jedna základná vec. Boh, ktorý sa zjavuje zemi, zjavuje sa ľuďom a dáva o sebe vedieť. Dáva vedieť o pôvode zeme, dáva vedieť o pôvode človeka a ukazuje mu na jednu podstatnú vec. Na cestu spásy, na cestu večného života, ktorá je v jeho milovanom Ježišovi. A o ňom platia tieto slova. Lebo Boh tak miloval svet, že dal svojho jednorodeného syna, aby každý, kto v neho verí, nezahynul, ale mal život večný. A tým, ktorí ho prijali, ktorí uverili v jeho meno, dal moc stať sa Božími deťmi. Tí, ktorí sa nenarodili z tela, ale narodili z Boha. Čo to znamená narodiť sa z Boha? To znamená tí, ktorí úprimne prijali do svojho srdca v duchu a v pravde Ježíša Krista. A preto vyzývam každého človeka úprimného, aby čítal s otvoreným srdcom Božie slovo, nový zákon, podľa možnosti každý deň. A keď ho bude úprimne čítať, Boh sa mu zjaví, Boh sa mu dá poznať. A rozhodne potom už nebude mať depresie, i keď bude vidieť doslova, že tu je boj so Satanom,
pomaly na každom kroku. Vidíte vonku zo svojho domu a už ten boj zažívate, vidíte. Zapnete televizor, už ho vidíte. Zapnete rádio, už ho vidíte. Teda počujete, prepáčte. Jednoducho pozrite sa na internet a tam vidíte spoločný, akože celoplošný boj s diablom. No napriek tomu, v Kristovi je víťazstvo, pretože Ježiš zvíťazil nad diablom. Zvíťazil nad diablovými skutkami a Ježiš prišiel preto, aby zničil diablové skutky. A jedine v Ježišovi je východisko z tejto nenormálnej situácii, v ktorej sme. Jedine v Ježišovi je východisko a víťazstvo aj nad tým všetkým zlom, o ktorom sme dneska hovorili. Je to ťažká téma, my vieme, ale bolo potrebné o nej hovoriť. Ano, je to opravdu těžké téma a já myslím, že každý by měl začít pokáním, protože najít cestu k Bohu skrze pýchu lze těžko. Asi o tom pokání, to, co je potřeba, bych vás poprosila, abyste lidem ukázali tu cestu, jak začít. Božie slovo hovorí veľmi jasne, že Ježiš Kristus prišiel na svet, aby zachránil hriešnikov. A to musí dodať odvahu každému jednému človeku, aby prišiel do tej svojej izby, zavrel za sebou dvere, kde ho nebude nikto vidieť, nebude nikto počuť. A jednoducho pred Bohom si otvorí srdce a začne mu vyznávať svoje hriechy. Malé i veľké. A pokiaľ sa cíti takým istým a sebavedomým a samospravodlivým, že si povie, ale ja nespáchal som žiadne zlo, ja nemám žiadne hriechy, tak popros Boha, aby ti ich ukázal. A rozhodne ti ich ukáže. A keď sa bojíš, že Boh ti nič nepovie, to sa spýtaj najbližšieho tvojho človeka, ktorý žije v tvojej blízkosti, ktorý ťa pozná. Choď za ním a povedz mu, prosím ťa, povedz mi úprimne, ty vidíš na mne nejaké zlo? V mojom konaní, v mojich slovách, v mojom spôsobe myslenia. A pokiaľ bude úprimný, tak určite vám to povie. Ja vás len prosím, rozhodne sa, ale nehnevajte na toho človeka. Pretože tí ľudia, ktorí žijú vedľa nás, oni vidia to zlo, ktoré my konáme. A teraz chce to len jedno, úprimné ako dieťa. Keď dieťa niečo vyvedie, tak nedokáže sa schovávať, nedokáže dlho zakrývať, pretože rodičia to hneď odhalia a potom jednoducho to dieťa pláče. A ono nedokáže žiť v odlúčení od rodičov, tak ono príde so slzami v očiach k rodičom. Ocko, maminka, odpúste mi, ja už viacej nebudem. Rodičia vedia, že takéto ja už viacej nebudem, že to možno neplatí na dlho. Ale vidia ten úprimný pláč a vidia tú bolesť toho dieťaťa. A Boh chce vidieť presne toto. Chce vidieť bolesť v našom srdci nad zlom, ktoré sme spáchali. Chce vidieť, že to zlo nazveme zlom. Chce vidieť, že to zlo odsúdime v sebe. Chce vidieť jedno, že mu uveríme, že on má moc nám odpustiť hriechy. Pretože Ježiš práve kvôli tomu prišiel. On kvôli tomu priniesol obetu zmierenia na kríži. On kvôli tomu zomrel na kríži, aby moje zlo i tvoje zlo bolo odpustené. Ale tam je jedna podmienka. Aby som to zlo vyznal a odsúdil. Pretože Boh odpúšťa hriech vyznaný. Krásne ste to řekl, pane biskupe. My sme sa pomalinko dostali do závěru pořadu. A jako vždycky vás moc chci poprosit o požehnání. Naši posluchači, kterým směřuje požehnání, mi píší, že se požehnaní cítí a ono jim to velice pomáhá. Tak by to byli ti první, o které bych vás požádal, abyste jim požehnal. A samozřejmě, že vás moc prosím o požehnání pro všechny lidi dobré vůle v dnešní těžké situaci, kdy probíhají války, abyste se pomodlili i za všechny lidi, kteří v této válce umírají. Mnohokrát na ně myslím a je to něco strašného. Takže vás poprosím o požehnání i pro všechny, kterým
toto požehnání pomůže v jejich těžkých dnech. Děkuji moc. Dneska má žehnat věstnici, že biskup Metoděj. Pane Ježíši Kriste, děkujeme ti, že jsme mohli mluvit o tobě. Prosím, teď vejdi do všech těch pokojů, domů, pokojů, tam, kde poslouchají Svobodné rádio. Ti, kteří nás teď přímo poslouchají a kteří budou později za záznamu. Ať vejde tvá přítomnost, moc tvého svatého ducha, ať vejde do těch pokojů a vejde do srdcí těch lidí, aby poznali tebe, aby prožili tebe, aby uviděli svůj hřích a také tvoji lásku, aby mohli ti dát svůj hřích a přijmout do tebe odpuštění a pust, vejdi do jejich srdcí, aby prožili spasení a život věčný, aby byli nejšťastnější lidé na světě. Prosíme, ať tvá moc tvé smrti a vzkříšení pronikne každého člověka, který touží teď po záchraně, po odpuštění, po vysvobození. Prosíme tě především, Pano Maria, popros za našeho pana Vladimíra, Soňu, Martina, za celé rádio. Dej jim zdraví, Pane Ježíši, dej jim sílu, světlo a působ skrze nich. Žehnej všechny ty posluchače a dej jim poznat sebe a dej jim spasení své. Prosíme tě společně, teďka s mými posluchači, s panem Vladimírem, Soňou, Martinem, s biskupem Timotejem, prosíme za umírajících na Ukrajině, z jedné i z druhé strany, za ty sirotky, vdovy, za ty zraněné, za ty, co jsou v zajetí. Prosíme o mír na Ukrajině a prosíme společně s celým Svobodným rádiem, kteří mají v srdci dobrou vůli, prosíme tě, Pane Ježíši, aby si odňal prokletí z té Prahy, z toho Česka, co způsobili tyto církevníci, co způsobili tady tímto tou synodou synodalitě. Aby si odňal prokletí, aby nezešel oheň z nebe na Prahu, na Česko, na Evropu, aby nastal mír a ten duch Antikrista i ti světové elity prohráli. I aby Bergoglio se svou sektou prohrál a církev se obnovila. Prosíme tě také, Pane Ježíši, Pano Maria, prosíme vás za to probuzení v Kentucky, na té univerzitě v Aysbury, aby se rozšířilo celého světa, aby lidé začali dělat opravdu pokání a vrátili se k tobě a přijali tebe. Ať se stoupíte, Boží moc, přítomnost tvá, Ježíši, na každého člověka dobré vůle, zvlášť ty, kteří nás poslouchají a na celé Svobodné rádio. Uzdrav, Pane Ježíši, vysvoboď a spasi každého a znič každou silu temna ve jménu Otce i Syna i Ducha Svatého. Amen. Děkuji mnohokrát za všechny naše posluchače i za nás samozřejmě tady v rádiu, za všechny lidi dobré vůle, aby našli ve svém srdci lásku, kterou jim Ježíš Kristus dává. Mají tu šanci ji ucítit, takže všem přeji, aby cestu k Ježíši Kristu našli. Pánové, já vám děkuju mnohokrát za krásný pořad, který byl skutečně náročný. A tu by Vladimíra taky za perfektní moderování. Takže od nás ze studia to všechno. Já ještě vám dám, pánové biskupové, slovo, abyste se mohli rozloučit a těším se, že se zase brzy uslyšíme a že tomu už nebude nic bránit, žádná třeba moje, nějaký můj handicap, který bohužel podstoupila jsem lékařský zákrok, takže trošku se nám to zkomplikovalo časově, ale doufám, že bude všechno v pořádku. Takže prosím, pánové.
Tak ja všetkým prajem to, čo som už povedal, aby každý mohol uveriť v meno Ježíša Krista. Aby mohol prijať Ježíša Krista, aby sa mohol narodiť z Boha. Aby o ňom platilo, že je Božím dieťaťom, že je súčasťou Božej rodiny. Aby zažil ten hlboký pokoj, ktorý dáva jedine Boh, ktorý svet ani nič, čo je vo svete, dať nemôže. Neskutočne Kristov pokoj zostúpi do srdca každého úprimného človeka, ktorý hľadá, ktorý sa modlí, ktorý otvára svoje srdce. Aby spoznal Pána Ježíša, aby mohol konať pokánie a potom bol spasený. Ďakujem. Tak pánové biskupové, ještě pan biskup Metoděj. Ano. Tak já jsem velmi vděčný vám, pane Vladimíre, Soňo, Martinovi, za to, že jste a že vás máme. Byl jsem velmi pozbuzený tím, co řekl ten náš kamíňák, že buďte jako, říkal, aby jsme byli jako děti před Bohem, před Ježíšem a klekli před ním, tak přeji všem vašim posluchačům, nám všem, abychom byli opravdu jak takové děti, které obejmou své rodiče a přitulí se k ním, vlastně k Bohu a poprosí o záchranu. No a strašně rád bych s vámi všemi se setkal v nebi. Děkujeme. Pánové, Soňa se s vámi rozloučila, tak teď je řada na mě. Já vám musím říct jednu věc. Vy jste krystalická podoba biskupů, kněží, jakcí by měli být. Vy nejen, že hlásáte slovo Boží, slova Ježíše Krista, ale vy podle toho i žijete. A o to víc si vás vážím. Přeji vám všechno dobré, co vám jenom můžu přát. Já bych řekla, že vaše role v současné době je nezastupitelná. Tady jste jediní, skutečně důvěryhodní představitelé jak církve, tak i Božího slova. Děkujeme vám mockrát. Všechno dobré a dobrou noc vám přeji. Požehnanou dobrou noc. Požehnanou dobrou noc. Požehnanou dobrou noc. Tak vážení přátelé, to byl dnešní pořad s biskupy Metodějem a Timotejem. Já se s vámi se Soňou loučíme a budeme se těšit na slyšenou opět zítra a v dalších pořadech Svobodného rádia. S pánem biskupy co nejdříve, protože je toho potřeba. Je potřeba, abychom se takhle všichni spojili v duchu Ježíše Krista. Takže dobrou noc.